Takže ahoj, tady každý dělá něco trošku jiného. Někdo pracuje pro korporace, někdo dělá v malé firmě, někdo dělá v malém týmu, někomu se střídají klienti, jak na běžícím pásu, každý to má jinak. Někdo dělá, že je doma sám, někdo dělá s týmem živých lidí, s kterýma se potkává. Já dělám v týmu tady, zejména tady s tím živým pánem, co má to volební prasátko na tričku krásný, od našich kamarádů, tvůrců, a máme doma dva malí týmoví hráče, naše děti. My jsme Kavkovi a jsme čtyři, a proto je naše značka se jmenuje Čtyři Kavky. Začalo to celý vlastně tím, že my jsme ty hry vyráběli pro děti. Takže postupně tady právě vyrábím skákací gumu, kuličky, kostky, karty, přebírání. A jak jsme to tak kutali z toho zapomnění, tak jsme zjistili, že to baví i jiný lidi. Takže to byl ten základ pro to. A pak jsem si musela vyjasnit, kdo jsem. Muž říkal, ty vole, furt ležeš do televize a nevíš, co pořádně děláš. My si živím skákáním gumy, takový trápný, tak jsme mysleli teda, že jsem herní archeoložka, protože fakt dělám tu archeologii, a vlastně vykutala jsem toho docela dost, až se mi pak vozval Albatros a vznikla tato knížka, kterou vám tady klidně pošlu do kolečka, kde je přes 200 her, na který jsme pozapomněli, který vznikly v době, kdy ještě nebyly mobily, tak se můžete mrknout. A abyste si nemysleli, že tady muž jako jenom tady fandí a dělá třeba fotky, tak on vydal mnohem úspěšnější a mnohem víc přede mnou knihu Věknutá čeština u Melvilla, která je bestseller, už její prodáno, už její vytištěno asi 19 000 a měl svůj vlastní pořad, který měl asi 33 dílů na streamu. Čili já jako ještě pokulhávám, jo. A jsme taky rodinný tým a máme třeba stejného grafika, stejného ilustrátora, a k tomu se v tom povídání dostaneme. Tak, teď udělám to, čeho se trochu bojím, jestli to bude fungovat. Jinak tady se mi líbilo, to udělala grafička. Prezentuju asi po čtvrtý v životě s prezentací, poprvý s Eplovskou. A muž říká, nemůžeme tohle patlat, děláme ty hry hezký, všechno říkáme, jak máme grafika, a pak ty tam pustíš svoji prezentaci, jako i když Apple Pencilem tam něco maluješ, tak furt je to jako trapný, pojďme to už udělat prostě profesionálně i tu prezentaci. Takže jsem dělám čtvrtou prezentaci v životě a rovnou jsem ji zadala grafičce, jo? Profesionální. A ona udělá toto, tady ten ukazováček, tak, to udělá toto, rozdělila to takhle, a já hned říkám, to je super, tak jsem si hned zaregistrovala doménu spolu, pomlčka práce, kdyby někdo chtěl, tak se můžeme domluvit. Mělo to být v březnu, že? A není jaksi, protože přišla korona, k tomu se pak dostaneme. Tak jdeme na to, tyčkej, tam mám. Já jsem jinak na práškách, já jsem těžce nemocný člověk a hodně mě zpomalujou, jo? Což máte štěstí, protože mi budete možná rozumět. To se na jiných prezentacích nestává. Tak. Tady, abyste viděli, kde jsem začala. To je strašně optimistický, že jsem jako byla rozstařená, ještě jsem měla na krku dva fracky a stejně jsem začala podnikat. To je taky optimistický podnikání. Jinak předtím, to je jak 7 let bídy, 7 let moru, pak kobylky, tak já 7 let jsem byla herečka, 7 let jsem dělala na Nově, 7 let jsem byla na mateřský. Toto se dalo nějak zužitkovat v tom, co dělám, ale v podstatě podnikání je pro mě řemeslo, který jsem prostě ovládat neuměla. Je super, že umím mluvit před lidma, protože jsem byla herečka. Je super, že umím napsat text, protože jsem byla novinářka. Ale to vám nepomůže v podnikání. Vy potřebujete založit e-shop, komunikovat se zákazníkama, umět to prodat, pracovat se sociálníma sítěma. A já jsem starší ročník, čili jako muž mi říkal, Facebook jako je dobrý, bys mohla založit nějaký blog a nějak psát, když se nudíš na tý mateřský, že? To bylo peklo. Tak jsem ho teda poslechla a založila jsem blog, Maminátor, takový punkovej. A tam jsem stejně jako v podnikání říkala, máma, prostě se z toho neposedem, máme ty děti, ne, ale tš, nechceme se jebnout, takže jak bychom to tak udělali, aby se to dalo přežít, aby jsme z toho něco zužitkovali. A tak jsem se tak jako vymýšlela a sdílela s matkama různé věci, které mě dělají radost a které mi pomáhají na tý mateřský přežít. A krom jiného jsem právě tehdy už začala hrát různé hry s dětma a muž říká, měla bys mít takový ten Facebook. Já říkám, no to je pro mladý, ne? No tak, a jo, udělej si ho. Tak jsem si udělala Facebook Maminátor, na něj jsem prdla různý, jako dávala různý videa a kromě toho jsem tam dala video, jak škáču gumu. Tak to máte bez zvuku a vám to budu dubovat, jo? Já jsem i dubbingová herečka. Jednou nad gumu, dobrostřed, na gumy a ven, jo, tohle je dcera a tady je čtvrtá kavka, ten malej za mnou. Teď přeskočíte, naberete to, tady jako žabka a dcera, já jdu pryč, já to kecnu, jo, skočím na první gumu, jako je to v celku primitivní, natočený tabletem, asi kamarádka asi po pátém pivu to točila. To je žabka, teď jako vyskočíte a musíte se trefit mezi ty vodorovní gumy, jo. Super, a to je zatím všechno, víc toho jako nevím, nějak se to pak zvedá, no, a to už nevím, jak to bylo, tak příště, ahoj, šup, jo. A ono bylo docela jako úspěšný, to video, a teď jsem si připravila takový jako for, a ono se mi to nepodařilo málem přepnout. Má docela hezký čísla, no, to video. A to teda já, která jako byla stará a nechtěla jsem na socky, nevěděla jsem moc, co to je, ty jsi stvořila virální video. A už volali lidi, prosím vás, potřebujeme virální video pro naši firmu, nemohli byste toho natočit.
nevím, bych musela jako chlastat v hospodě s kámošema, muselo by mě to bavit a pak náhoda jedna z milionů, že to vyjde, jako jo. Takže to jsem jako nedělala, na klíč už pro nikoho, ale byl to takový jako moment, kdy jsem si říkala, ty kráso, a teď mi psali Rusové, něco tam přicházelo azbukou teda, něco tam přicházelo takým tím jidiš, jo, něco z Číny mi tam psali lidi, tak jsem si něco nechávala přeložit, že to je jako super, že se to jako lidem líbí a říkám, aha moment, že a to je vlastně počátek mýho podnikání. Vypadám jako, že jsem takové jako veselé, vcelku primitivní děvče, které se nedělá starosti se spoustou věcí, ale aha momenty mě neutíkají. A to byl moment, kdy začalo moje podnikání. Seděli jsme jak doma, dumali jsme nad tím, že vlastně se to spoustě lidem líbí a kam bychom mohli posunout to, že hopsám přes gumu a trošku vím jak. A vymysleli jsme produkt, což je takováhle, byla skákací guma. Krabička, v tom byl návod a v tom byla guma na skákání. Obrázek je od amatérské ilustrátorky mé bývalé kamarádky. Protože jsme u prvního fuck-upu, ano, my jsme začali podnikat spolu. Jo, tak, to jsme u té spolupráce. Ona mi namalovala ten obrázek a pak seděla doma a všechno jako hejtovala a prudila. K tomu se dostaneme, je tam slide o pasivních agresorech, tam budeme brzo. Tak ta byla a namalovala ten obrázek a chtěla polovinu všech zisků. A já jsem měla e-shop, na mě byly peníze, já jsem jezdila na tu poštu, já jsem nechávala zadávat tu grafiku a tak. Takže to bylo perfektní, hned na začátku vlastně mohl být konec. Ale zároveň já nejsem jenom děvče veselé, ale já mám jako taky kuráž a nevzdám to. Takže já jsem jako s tou děvčicou, jsem se rozešla tak, že jsem, protože bylo všechno na mě, tak jsem všude změnila hesla, že poslala jsem ji do prdele, najmula jsem si právničku a řešili jsme to tak, aby ten produkt mi zůstal, protože byl můj, ona třeba neuměla ani skákat přes gumu. Přijeli jsme na trh a paní říká, jak se to skáče, to se tady zeptejte, Alice, ta to ví. A já jsem říkala, ty to neumíš ani přeskákat, no. Tak to bylo moc, tak odskočila. A zajímavé je, že to je k té spolupráci jako to téma pasivní agrese je výborný. Já jsem to zažila jako poprvé, málem jsem o to celý přišla. Stálo mě to 100 000. 3 měsíce angín podnikatelské, který jsem měla neustále furt dokola z té holky. Spousty sezení u psychiatra, teda u psychologa. A málem kleklo to podnikání, já jsem to málem vzdala, ona mě o to chtěla připravit. Ona chtěla mít pruženku, že je na ní, a pak, když se prodávala někde pruženka, tak ona chodila po těch obchodech, to si chcete koupit? To je ukradený tohleto. Fakt chodila po pražských obchodech, to bylo výborný, jo. A hlavní, co je, počkejte, jestli tady zasvítím, jo, oni se považují za oběť. Ona furt chodila, hekala, ta byla na mě tak zlá prostě, jako. No, tak to je. Tak, a ještě jsem zjistila, že byla telenovelistka. To bylo, v kom to bylo, v Austinovi Kleonovi nebo v Pressfieldovi? Pressfield, Válka umění, skvělá knížka od Melvilla. Tam vysvětlili, co je to typ telenovelista. To je člověk, který žije jako v telenovele. Když se mu nestane dlouho žádný průser, vlak mu neutrne nohu, matka neumře, auto nepřejede parní válec, tak oni si najdou partnera, aspoň který je bez nohy, nebo někoho zabije, nebo v kontejneru najde milion, aby prostě se děli ty velký telenovelistický věci, jako v té kubánské telenovele. A oni takhle potřebují žít. A to byla tady ta holka, ale já taková nejsem. Já vlastně. Ano, vypadám jako veselé děvče, ale já vlastně strašně všechno prožívám a procesuju a tak. Čili, tady vidíte škrtnutý, škrtli jsme tady tu starou pruženu a tady já už brutálně na sockách ukazuju, jak jsem šťastná, hlavně aby ta svině, kdyby se na to dívala. S prominutím. Tak jsme takhle si zlepšili, udělali jsme takovou jako hezčí krabičku. Ona to teda uvidí na videu, že? To bude super. Ona mě stejně nemá ráda, tam už to horší být nemůže, že? Takže takhle, my jsme si řekli. No, ta kamarádka to dělala, byla to kámoška, takže ona nám to malovala levně, že jo. Blbý bude, když začneme dělat s profíkem a jsme zase u té spolupráce, že jako to bude fakt jako drahý, no. To je jako blbý, no byl levnější ten profík. A to je pro mě jako veliký zjištění. A my vlastně zjišťujeme, že jakoby, když jako volíme mezi tím amatérem, jestli nám to udělá Pepik jako od naší kadeřnice, nebo profesionál, nejlepší v republice, třeba si vybereme jeden ze špičky, že on ta špička je to lepší. Když si spočítáte ten čas, který ztratíte tím, jak to tomu amatérovi vysvětlujete. Čas tím, jak potom amatérovi opravujete sami chyby, protože já mám blbý to chtít po něm, že dostává prd peníze, že jo. A jak ten amatér tam naseká, nebo třeba ona to vozila na Vespě, nebo ve velkém autě mi vždycky vezla ty obrázky, že? Protože neuměla to dát online. A ten profik, ten to celkem umí, že to dneska, v dnešní době patří. A to já jsem jako rytíř, to je dobrý, tohle se mi líbí. Tak to je náš, prosím vás, to je klíčový první náš hráč spolupráce, to je Lukáš Fibrich, fantastický ilustrátor český, který ilustruje pro dospělé knížky, hodně dětské knížky. A toho jsme oslovili díky našemu grafikovi, který nám dělal už tu první grafiku, nějaký návod. A Lukáš Fibrich je úplně skvělej. Já mu píšu strašně podrobný zadání, kde je kanál, strašně podrobný zadání. A když se nepovede tohle, tak můžete dát tohle, kdyby se vám tohle nelíbilo. Já vám naskenuju knížku, ve které je to ještě líp, blablabla. Má to milion a pak jsem to poprvé poslala.
Za to by mě zabila, jo, tam tahle novelistka. Ta, ne, já myslím, že jsem svobodná duše, já musím, že? Tak jsem mu poslala úplně dokonalý zadání a on napsal, to je dokonalý. Takovýhle klient já mám rád a já, jo, to je náš člověk. Namaloval tady pruženku, udělal to profesionálně a od té doby vlastně mám strašně odsejpá práce a díky němu, když přijde nějaká pěkná zakázka, tak já jsem schopná ji odbavit, jako třeba zakázka na knihu, že? Jak si ona na té Vespě to by jezdila furt, s těma, tam jestli jde si v obrázku, to by prostě projela 3 Vespy, než by se to povedlo. Čili ten profík byl úplně perfektní, že přijde něco velkého nového, co musí být svěžně udělaný, a tam zase já šetřím peníze. Nebo já nepřijdu o zakázku, ze který bych měla peníze, protože on to pěkně udělá. Teď se nám ozval stream, hele, za 14 dní natáčíme díl a potřebujeme do něj obrázky a gify. Udělá to? A já jo, udělá. Lukáš umí. Tak to je první náš klíčový člověk, to je z mojí knížky dvoustránkový, tam tady vidíte i Vitacit, jo. Tady se hraje čára z C-čky. On řeknu, a co kdyby tam Lukáši třeba byl Trabant? No tak je tam Trabant. A nebo ta stará telefonní budka, tak je tam i tady naše tady schránka na rohu ulice, to není lece jaká nějaká věc. Říkám, nějak, že bychom tam dostali tu nástěnku z pelíšku, no tak to se nepovedlo, tam není Gagarinův bratr, je tam Lenin. Ale je to hezký, země koule, emoce jsou tam, on tam všechno dá. A tady k tomu prostě měl milion obrázků ode mě, fotek. No, otravovala jsem hrozně, ale on je výborný. Další dvoustránka, co máme třeba v knížce. A vyplatí se mít profíka, protože pak jste i vybraný za profíky. Protože to, co máte pod rukama, není prostě trapný a amatérský. Tak, to je další naše vele důležitá spolupráce, to je Lemon Design, grafický studio. Tenhle ten vlasáč, to je Štěpán Holič, majitel toho Lemon Designu. A on je, jak my to říkáme, nekompromisně, musí to být nekompromisně krásný všechno, ne? On vám nepustí nic z ruky, když on není spokojený, takže někdy je to náročný, ale on je prostě skvělý. A hlídá vizuální identitu a i té celé naší značky. Tak, myslela jsem, že by tu mohl být. Jakub, prosím vás takhle, já mám ráda jako copyright. Nenávidím, já jdu po všech, kdo něco kradou a kopírujou. Takže tady jo, je autor tohoto výmyslu, on to měl, Jakub Kantor to měl u sebe na Facebooku. Takže tady má copyright, jo? Na to já jsem pes. A on právě říkal, měl to krásně na nějakém slajdíčku, že tajemství brandingu je v tom, abyste měli nejenom strategii, ale právě i hezký design. A ty, co nás kopírují, máme spousty lidí, kteří nás to ani nebudu vyprávět. Měla jsem připravenou původně bednu těch napodobenin trapných a pak jsem si říkala, že mi na ní vlastně nezáleží, nechala jsem ji v kanceláři, ale byla fakt veliká. Oni jedou i celou tu řadu her, nebo tu jednu aspoň kopírují nebo tak. Ale já jsem si vlastně řekla, že jako my jsme přesně už tohle. My máme design. A máme jasnou strategii, co chceme dělat. A jak to říkal muž, všichni ti, co za náma jdou, tak nemají ani jedno. Mají jenom levný produkt za nízkou cenu. Tak a my jsme, protože jsme všechno chtěli mít pěkný, tak třeba tady ta původní krabička, ta je normálně skládaná krabička, že je to placka a vy to jako skládáte. U toho si pořežete ruce, u toho brigádníci kolik zvládli udělat chyb? 16 chyb se tam dalo udělat. Takže vy procesujete 16 chyb a jak jako se jim bránit a pak si říkáte, tyjo, nebylo by něco lepšího, než prostě mít, tady teda spolupráce skončila s těmi všemi brigádníky a začali jsme hrát kartonášku, která by dokázala udělat takzvaně potahovaný tady obal, že jako to přijde už potažený a ta krabička vám přijde už takhle hotová. Nám to pomohlo v tom, že zatímco ty staré krabičky nám vyrobili nám, bo koupili jsme jich, to je jedno jaký množství, ale byli jsme schopni poskládat jich jenom 500 za měsíc, tak tady prostě o ním přijde mi třeba 2000 a já jsem schopná za týden je naplnit. Takže zase, přišla-li velká objednávka od firmy, že chtějí k nějakému výročí 300 her, tak já jsem schopná je vyrobit, protože mám prostě k tomu uspůsobený procesy, ale já teda výrobu krabičky, která je jakoby fofrem udělaná. Kdybyste se chtěli mrknout na rozdíl, tu první ošklivou vám neposílám, tu nemám ráda už. To schovám. Tak. No tak, a když jsme právě chtěli tu pěknou krabičku, tak nebudete věřit, tady je to teda napsané, že už to víte, ale trvalo to 2 roky. Najít kartonášku, která nám udělá takový krabičky, který nám zrychlejí odbavení těch věcí a zvýšejí kvalitu a zase nás od té konkurence odříznou, protože konkurence všichni hned po nás začali kupovat čtvercový krabičky z hnědýho kartonu, na to dávali bílý samolepky, to je třeba taky úplná klasika u retroher. Pak jsme teda říkali, že budeme dělat jako druhou hru kuličky a oslovili jsme jediného výrobce hliněných kuliček. Tak s ním to bylo taky naprostý fiasko, nakonec máme teď skleněnky z Číny, nedalo se nic dělat, v Čechách to nikdo nevyrábí a pán byl mnohonásobný mistr světa v kuličkách, nikdy jsme ho neviděli jinak než v trenkách, nikdy si nevzal kvůli nám ani kalhoty, už to vypovídá o té spolupráci hodně, že to nebylo úplně na profesionální úrovni a pak začal pro nás vyrobený barvy prodávat naší konkurenci, takže u kostek to bylo úplně v pořádku, karty byly taky výborný, jenom jsme první kartář
byl právě pasivní agresor, velice brzo jsem ho odhalila a jenom jsem mu řekla, ježišmarja, já s váma už nebudu ani mluvit, ani spolupracovat. Típla jsem to a přišli jsme s Martinem jsme si pleskli give me five, že už ty pasivní agresory poznáme prostě podle jednoho telefonu. On teda na mě křičel do telefonu, říkám, ale já u vás chci nechat udělat karty třeba za 100 000. To je mi ale jedno, ale aby to kontroloval grafik, to jsem ještě neslyšel. A říkám, dobrý, naschledanou. A už jsme se nikdy nevěděli. To byl. A teď mám krásný hrací karty CZ, ty to dělají nádherně a pán říká, já jsem se díval k vám na web, vy to máte pěkný, pro vás rád udělám karty a ty mají asi 130 letou historii a jsou to takový ty karty, jak mají vždycky zadu toho Pegase a ty jsou fantastický, prostě profíci zase. Já jsem chtěla ušetřit, že a skončila jsem na kavkách. Tady máme logo, tady jsou ty čtyři kavky, jo, to je manžel tamhle, já mu stojím na zádech, tady dcera mu stojí na puse, na zobáku a tady je senátor skromně a ten hledí, jsme zjistili feng shui, hledí do minulosti, tam jsou jako ty hry a my jako hledíme do budoucnosti, tam je ta budoucnost, jo, toho designu a té strategie. No a aby jsme se právě jako ochránili, tak jsme další naše velmi důležitá spolupráce je s úžasnou Jindrou Šulcovou, která je taky na volné noze a my jsme pro mnohý lidi udělali úplně bláznivou věc. Ještě ve chvíli, kdy jsme vůbec nebyli slavní, ani úspěšný, jenom strašně zadlužený, tak jsme se zadlužili ještě víc a pořídili jsme si spoustu ochranných známek. A včetně jako super profíků nám to lidi vymlouvali, říkali, jste blázni, prostě vůbec nevíš, jestli to půjde, nepůjde. No, tak já jsem s nima mávala teda tolikrát a u tak velkých hráčů, že jsem šťastná, že jsem na nikoho nedala, dali jsme jenom na náš instinkt a na naši potřebu být ochráněný. Protože ta úžasná kamarádka, amatérská ilustrátorka na začátku mě vyškolila, že všechno musí být super profi ochráněný. Takže pro mě ochrana jako je jedna z naprosto základních věcí. Tak, mimo jiné teda nabízíme firemní dárečky, že tady můžou na boku krabičky mít logo firmy a občas vyrábíme pro firmy. To spíše jako, že spolupráce externí. No a jedna strašně důležitá spolupráce. Toho neznáte teda, to je Robovlach, to je takový král českých freelancerů. A on mě oslovil, že jako ten můj příběh, protože vyrábím něco fyzického a nemá takový příběh každý, abych napsala k němu na blog, tak na volné noze, abych tam napsala článek. A vznikl z toho článek Podnikání v handmade od vzpomínky k produktu, kde jsme vycizelovali s Robertem, že tam je nějakých asi 21 nebo kolik, je tam takových jakoby rad do podnikání. Třeba vyhněte se pasivním agresorům, nebo tady to je jedna z rad. Chcete-li něco vyrábět a prodávat, musíte něco ku podivu vyrobit a ku podivu to prodávat. Třeba, ale já znám lidi, kteří něco jakoby chtějí vyrábět a jako toto jim třeba nedošlo. Takže kam ta propast se prostě musí přeskočit. Ten nápad, s ním se jako musí něco dělat. Nám vždycky říkali, vyrobit skákací gumu, to bych uměl taky. Říkám, no ale nevyrobil jsi. Tato věta instantní, to nám trvalo rok, než jsme na to přišli, co jim vždycky říkat. Já furt četla knihy, furt jsem chodila někam na školu, říkám, co jim mám říkat. A pak bylo v nějakém článku, tak jim řekněte, ale nevyrobil jsi. Tak to od té doby říkám. A je to, jo, tady musím zase tady šermovat. Tak, no a to je ten článeček tady. I právě proto, že všechno má nějakou štábní kulturu, tak Robo to taky ctí a Robo vlastně sám říkal, nech si k tomu ilustrovat obrázky. Takže k tomu článku vznikly asi 4 obrázky, který točím teďko na sockách a všude možně. Mám je strašně ráda a hrozně ráda posílám lidi, ať si ten článek přečtou. A třeba i mi to pomohlo proti hejtrům, to nevím, jestli Robo ví. Volala nějaká paní. Já si to teda u vás koupím, jo, ale ty ceny, to je nehorázný, ale koupím si to, jo, ale nejsem s těma cenama úplně v pohodě. Říkám, posílám vám článek, jestli máte čas, tak si to u kafe dejte a pak mi napište. Alice, to úžasný, co děláte za práci, hrozně vám fandím a prosím vás, nezlevňujte. Jo, takže článek je jako dobrý, jo. A tady mám přesně to, ta amatérka na Vespě, že, versus profesionální prostě ilustrátor. A zjišťovala jsem od Dana teda, jaký tohle má přečtení. Tak samozřejmě není to jako to virální video, ale jako dobrý čísla jsou to, že jo, to je jasný. Vážím si jich, protože to je u textu. To není nějaká sranda přes gumu, ale to jsou rady a je možný, že z těch 7000 lidí, který měli některý z nich třeba jenom nápad, takže jim třeba došlo, že ho musí zrealizovat. A to bych byla moc ráda, kdyby to lidem docházelo. To je jeden z těch obrázků, to úplně miluju. Fear Safari, jo, to je z Marka McGuinnesse, z knížky 21 Insights a Fear Safari jako safari strachu, to podnikání. Jsem přesně říkala, ano, když prostě jste amatéři, tak jste bosí, máte mobil, ve kterém nemáte jako baterky a jdete do džungle. Tyjo, tam je jako tygří, tyjo, opice a jako nejste úplně vybavení. Takže musíte se naučit to řemeslo a já to vidím vždycky v obrazech. Takže pro mě jako Fear Safari je to, že jedu, ale já už vidíte to, já se směju, že? Protože mám misi. Já vím, že já chci ty hry vrátit těm dětem. A muž říká, používá toto, to jsem mu ukradla. Musíme být militantně optimistický, prostě neposrat se z toho, jet, být veselý a nevadí, že prostě někdo nám chce zkazit pověst a chodí k těm zákazníkům, nekupujte to, to je ukradený, že, nebo
Jsou nespokojení zákazníci, to já převedu na víru díky článku Vodroba. Špatní dodavatele, ty kopnu do prdele. Konkurvenci, to je nekalá konkurence. Tu zničím kvalitou svých vlastních projektů, prodejů. A na hejtry mám ty instantní věty, nebo mezi ně prostě nechodím. Tak, takže to je takhle jeden obrázek. Tak, nám se snad jakoby podařila věc, že jak to všechno děláme a děláme to tak jako opravdově, ale jako vlastně jsme byli hrozný amatéři a takový ten punc amatérismu mě hrozně baví se ho jakoby udržet v mnoha ohledech. To je to, jak nad tím přemýšlím, to, jak to cítím, to, kolik srdce do toho dám, to, jaký emoce okolo toho se motají, možná právě v tom, jako jsem jiná než kde jaký jiný český podnikatel a to si jako udržuju, ale jinak jako ta kvalita jiných věcí musí sedět. My jedeme osobní marketing, prodáváme sebe, prodáváme svý křichty, mluvíme za sebe, nehrajeme si, neschováváme se nikam, na sockách jsme my, děti bereme do televize a snad se nám podařilo stvořit jako Love Brand. Mimo jiné tady to srdíčko miluju, to vypadá totiž jak takový ten linecký kolečko, zaláskovaný. No a nejdůležitější, on by mě zabil, kdybych to neřekla, no. Je to, máš to tam, no. Že jako nejdůležitější spolupráce je rodina, no. Je tady ta Kafka jedna, jo. A to jako je pravda, my jsme jako my čtyři, kdyby jsme nefungovali, tak je to ztracený. A tam je důležité to udržovat, protože mě, kdyby, teď jsem to někde říkala, nevím v jakém rozhovoru, někde jsem říkala, že když budete mít doma v posteli hejtra a přijdete a já jsem jako napsala knihu, on tvůj table, to jako nejde, že jo. Nemůžete mít hejtra v posteli a nemůžete ho mít ani v obýváku ze svých dětí. Mě třeba nefandí jako některé části rodiny, tam přijedou a oni udělají, ty jsi tlustá a tohle není hezký. Tam se to přežije, jo, ale doma to nesnesu, doma to musí být dobrý a to je jakoby to gro, jo. Takže rodina je fakt jakoby nejdůležitější. A zase, jo, Lukáš Vrábel to fotil a to je taky zajímavá spolupráce. My máme svého fotografa Láďu a Láďa nám jako fotil všechny produktovky a venku jsem fotila všechno já. A vozval se a mě furt dostáváme nabídky nejčastěji. Máme psí útulek, věnujete nám 50 knih do naší tomboly, my vás uvedeme na plagátu v hospodě. Jo? Vždycky někdo výborný nabídky a těch dostávám fakt hodně. Maturitní ples, školy nevím co, vůbec s tím nemají naše hry nic dělat. A furt takový nabídky, takže to já vždycky mažu. A v Nehu se vozval nějaký Lukáš Vrábel, chtěl bych vás vyfotit. Já mám jako nafocený sami krásný mladý lidi a chtěl bych změnu. A já. Jakože jsem stará a hnusná. A on, já jsem se jako blbě zmínil, jakože prostě nemám rodiny s dětma a ještě jak si hrajete, říkám, víte co, já mám, my máme fotografa Láďu, já vás nechci, odmítla jsem ho poprvý. Pak napsal podruhý, ale já bych stejně chtěl, já jsem se díval na to, co máte a jako od profíka, ale i stylovky nemáte, abych vám je moc rád vyfotil. A nemáme na to čas, máme Láďu. Po druhý. A po třetí. Mám, já bych to udělal si takhle. Jeden den jsem, dejte mi jeden den, já přijedu z Vysočiny a já jsem na Vysočině dlouho žila, z Jihlavy a já, tak je to doma, tam jsem žila těch 8 let. Kam já jsem z Jihlavy a já bych jako přijel a já bych celý den fotil a vy byste se na to podívala, když to nebudete chtít, tak mi jenom dovolíte, abych to měl v portfoliu. A když to budete chtít, tak se domluvíme, já nevím co, nějaký prostě kačky za jednu fotku a můžete si je koupit nebo nemusíte. To je super, tam není žádný tlak a je tam fakt zájem a vypadá to, že fakt jako se na nás díval, měl o nás zájem. Přijel úplně super potetovaný hipsta z Jihlavy, obrovský měl ty mašiny. Zjistili jsme, že známe asi 50 společných kamarádů. Byl to nádherný den a jeho máme na ty lifestyle jako schovanýho Lukáše. To jsem teda fotila já u moře. U nás tak vypadá, my jdeme k moři a nejdřív se půl hodiny fotí a točí. Říkám, dneska děcka musíme přebírání, tři, mám to tady napsaný scénář, potom každý dostane 50 korun, nebo tam ty zlotý, že? Tak 100 zlotých a potom jdeme teprve do moře. Děti jsou zvyklí, manžel, vidíte, ten tomu je do skoku pořád. No. A tady zase Kenji Vrábel, jo? Kenji, krásně, to bylo úžasný. Bylo asi 30 stupňů, on úplně splavený, říkal, odjížděla, pusinky, já vás miluju. A my, Lukáči, my tebe taky. A tak se mi to líbí. Je skvělej, umí si nás jakoby ulovit. My potom jako super při tom natáčení fungujeme, nebo focení, a zůstane nám a máme skvělý vztahy. To jsem jako v korporacích nezažila, divadlo je korporace, Nova je korporace, tohle je na volný noze skvělý a já jako emocionálně tuto část Volné nohy miluju. Taky miluju tady toho pána, co napsal tu knihu. Taky já jsem, prostě já ještě jsem tu knihu neměla a už bylo to focení, říkám, já tu knihu nemám, tak jsem si vyrobila maketu, jo. Našla jsem stejně velkou knihu, prostě vytiskla a přilepila jsem to. Duct tapem vzadu, něco, tady k tomu hlavně ten psací stroj, ten jsem já potřebuju fotku s psacím strojem, že já budu kurva spisovatelka, že až to vyjde. No, tak takhle a tady je Kenji, tak další tři mušketýři. No a manželovi, že jo, když vyšla kniha, tak potom mu k tomu vzniknul pořád a měl k tomu web Čeština 2.0, ze kterého to je, kdo nezná, tak Čeština 2.0
CZ je web, kde manžel sbírá novotvary, nový český slova. A v téhle knižce vyšlo 3000 těch nejlepších z nich. Takže teď si to porovnáme. Jo, když tak. Takže knihu máme oba. Jo? Já mám videoportál, on má teda ten web, že? A měl pořád na streamu, a já teď už taky točím pořád na streamu. Tak jen tak, jako pro pořádek. Není to soutěž. Protože teď jsme na stejno, že? Tak. Prosím vás, jmenuje se to Retrohrádky, teď to točíme a poběží to celý léto. Co díl, to bude jedna zapomenutá hra a je to výborný. Na tom teď makáme. Ano, píšu knihu. Já jsem měla pocit, a proto jsme to fotili, já nemám žádnou pořádnou fotku s knihou. Já jsem měla pocit, že to nikdy neskončí, že budu furt psát knihu, že bude prostě fakt strašně náročný a že jako užiju tyhle fotky, jak o tom budu psát, jak to bylo těžký. A pak ta kniha vyjde, vy máte radost, je to jak když... No, jak když vyjde dítě, ne, tam se povídá o tom ještě hodně dlouho, jaký byl ten porod a předtím a tak. Ale u knihy rovnou máte radost a máte úplně jiný starosti. Musíte marketovat tu knihu, musíte jít vlastní prodejní kanál, musíte prostě sám to fotit. Protože knižní branže je prostě brutální a na to jsme úplně nepřišli uheknutý češtiny, protože muž měl kliku na malýho skvělýho nakladatele, nebo malýho, proti Albatrosu, kterýho jsem vydávala já. Vydával u Melvillu, Melvillové jsou skvělí a oni jedou prostě s váma marketing 50-50, všechno s váma sdílejí, makají na tom, milují tu knížku jako vy a je to krásný takový volnonožecký jako. A s Albatrosem, obrovský Albatros, u kterého vyjde tady nějakých 1500 knih ročně, nějakých 4 denně a oni vám prostě vůbec nemají čas. A to vám předtím nikdo neřekne a vám to jako dlouho nedojde, dokud nesedíte 2 měsíce jako po křtu knihy a tímo, už se nic neděje, co? Tak my naštěstí jsme zvyklí díky těm našim hrám makat sami a jako nějak fungujeme. Tohle jsou jenom, kolik vyjde, 42 knih denně vychází, jenom tady u nás, jo. No nějaký, vy tam máte vnitřní a vnější konkurenci u velkého nakladatele. Uvnitř jsou další knížky, nejenom toho nakladatele, ale třeba i těch podnakladatelství, které tam jsou. A tam je jedna redaktorka a ta dělá 12 knih ročně. Takže vede tý vaší, ona má 11 autorů, o který se stará. To je konkurence. Pak je konkurence ty další knihy od těch dalších. A prostě v celém Albatrosu je vlastně obrovská vnitřní konkurence. Pak je vnější konkurence v podobě knih od jiných nakladatelů. A pak je ještě vnější konkurence v podobě knih dovozových, že? Překladových. A vy vlastně se musíte v tomhle všem umět nějak prosadit. A to nejde bez toho, aniž byste na tom makali vlastně sami a sami se o to postarali. Což nám jako dochází a dochází nám, že to nikomu nedochází. A my jsme se rozhodli, že budeme teda jedna z věcí, které máme jako novinky, že to chceme začít školit takovýmhle jednoduchým primitivním způsobem. Nehrajeme si na to, že jsme mistři světa amuleta, předáváme jenom to, co my sami známe. Protože jen 5% knih, které vyjdou na celém světě, jenom z 5% knih jako se prodá víc než 1000 kusů. Pro představu, já jsem sama prodala 1200 svých knih, takže já už jsem mezi 95%, ne? Nebo jak se to říká? Ne, lepší než 95% všech světových knih. Tak, a jsou ty prášky, že? Trošku mi to nemyslí, tak. Bestseller, kdysi dávno bylo, jakože až když 30 000 knih se prodá, tak je to bestseller. Tady vidíte, jak to klesalo, že jak těch knih přibývá, tak ono to jaksi musí klesat logicky. Takže 2011 už to bylo 10 000, 2017 jako 5 000 a u mě už se teď říkalo, že u non-fiction literatury jsou to 4 000. Čili jako na bestselleru, když jste jenom trošku šikovný, tak se tam můžete dostat jakoby rychleji. No a to jsme u toho, my tomu říkáme autorská gramotnost nebo autorský marketing, už jsme odškolili asi 3 nějaký ovečky. Někdy k nám přijde někdo nešťastný, komu už knížka vyšla, ale jakože mu vyšla, ale pak už mu dál jako nikde nevychází moc a oni nevědí, co s tím a teď se vlastně post křestům řeší, co s tím, aby vlastně bychom chtěli najít lidi, kteří teprve píšou nebo se teprve chystají a poradit jim, jak připravit marketing, normálně marketingové kroky. My jako jsme prostě dobytci a my knihu bereme jako produkt. Hodně autorů se na nás za to téměř zlobí, hodně autorů nám nerozumí, ale my, protože děláme i ty ostatní věci a to, že je milujeme, neznamená, že jim nemůžeme říct slovem produkt a pro nás produkt nebo marketing už není sprosté slovo. Já jsem si to na začátku, já si do dneška pamatuju, když jsem poprvé slyšela marketing, mě bylo těch, nevím, 39, jsem si to napsala u toho vysvětlivka, co to znamená. Takže já se umím vcítit do toho, kdo nerozumí spoustě slov, který říkám a snažím se to všechno říkat hrozně jako polopaticky, jako v těch 39, když jsem tomu ještě nerozuměla. A ty věci se dají vysvětlit hezky. A dá se říct, to je jednoduchý. Vy jako budoucí autor prostě potřebujete si to udělat sám. Musíte mít prostě svůj prodejní kanál, nebo si ho zařídit u někoho. Musíte počítat s tím, že tu knížku budete propagovat vy se svým obličejem. Ideální cesta a tak dále, tak dále. No to je jedno, abych vás neotravovala. Je nějaký ticho, nikdo se nesměje. Ha, a je tady korona. Tenhle slide miluju, ten mi vyrobila grafička, když se to zrušilo v březnu. Kdo to pozná, co to je? Tomu se to rýmuje. To je zrušená Ostrava kvůli koroně. Dobré, ne? Je to tam. Říkám, Martinko, zkus nějak tu Ostravu, prosím tě, zrušenou.
No tak takhle, tak to je jakože, a teď pozor. A tady měla končit ta, už bych se teď poklonila, říkám, no a to je tak nějak všechno, mějte se hezky, no tak teď teprve vydělávám asi 3 měsíce, jsem jakoby v plusu, máme tu knížku, knížce se daří a to je jakoby všechno. No a my jsme jeli dál, korona jako, nejdřív jsme teda si říkali, to je šílenství. Ještě byl čas dělat jako humory, jo, s rouškou jsem netušila, jako jak mě rouška na to, na sere, protože tady se to přidělává dost často za gumičky. A já nemám skákací gumy teď vůbec a možná do Vánoc mít nebudu, protože všechno je vyprodané na roušky, že? Já si říkám, dobrý, budeme se věnovat přebírání. Nejsou už ani provázky, přátelé, jo? Všechno jde na roušky. Tak uděláme kostky, kuličky, nejsou pytlíčky, protože naše šicí dílna šije roušky, jo? Takže nám to jako hráblo slušně do podnikání. A za prvních 14 dní korony jsme prodali jednu skákací gumu. A paní napsala, já to mám na roušky. Jako nebyl to sukces moc veliký, to vám řeknu. A za 14 dní, jsem, no tak to je teda šílenství, teda opravdu. A my jsme si říkali, no tak jako nezbývá, než se tomu smát. A ještě vtipný, den před koronou, já jsem se rozhodla, že nakopnu ty prodeje těch knih. A teď v knihkupectví jsme to byli kontrolovat. Říkám, já už tam mám normálně ty kominky, já už tam mám kominky. Když jako se dostanete na nějakou úroveň prodaných knih, tak dost často i ten velký nakladatel vám, nebo ten knihkupec vám začne vyrábět ty kominky a jste tam vidět. A já, mám kominky, načež zavřeli všechny kamenný prodejny, že, v koroně. Super jako. A já jsem si za 109 tisíc nakoupila svoje vlastní knihy do nový kanceláře za 9 tisíc měsíčně před koronou. To jsem v prdeli, tyhle, jak Baťa s cvičkama. No tak jsem si říkal, říkám, děti, aspoň se tady vyfotíme, že, takovou smuteční fotografii. Manžel aspoň by furt rozvali do televize a chodil říkat chrchelné prázdniny, koronténa, haranténa, parchanténa. Chodil s těma novejma koronárníma výrazama. Všude ten byl slavný, ten měl úplnou smršť mediální. A my jsme si říkali, no tak co nám zbývá, no tak se budeme bavit, tam už bude chodit do televize, no. A potom já jsem se teda jakoby bavila v kanceláři tím, že jako nebylo moc co balit, nikdo nic nechtěl, tak jsem natočila takový video. No jako asi tak, má 330 tisíc sdílení, teda 330 tisíc shlédnutí, jo, to video. A přitom taková blbost, no. Tak takhle jsem se bavila, když se nic neprodávalo. A kancelář, to je ideálně exil, nejsou tady děti, prodávat nemám co, ale chodím sem, protože je tady ticho, že? Mám tady klid v té kanceláři, nikdo mě neruší. Je to strašný korona, říkám si, co s tím? Jasně, teď jsem nakoupila ty knížky, teď prostě jsem v prčicích. Jo, a že ty, co nemají děti, že jo? A ty, co nejsou na volný noze, tak ty v práci dostali volníčko, dostali prostě ten plat, nebo 60%, a jsou, že jo, doma. A valí si šunky a jsou úplně v pohodě. Tak aby jsme teď sami, pojď, zkusíme tu kamasutru, uvaříme si svíčkovou, vykopeme tam tu díru zavlažovací a ještě si vyplejeme záhonky, my máme na to čas. Ale Bčková rodina, lidi OSVČ s dětmi jsou v prdeli a pomůže jim Ledvinka. Tam prostě potřebuje peněženku, kdybyste utíkali z domu, abyste si mohli něco koupit venku, že jo? Vy nikdy nevíte, kdy poběžíte, vy to, já mám Ledvinku furt, jo, teď jsem si tam pověsila. Vy nikdy nevíte, kdy poběžíte, jo? Takže potřebujete tam klíče, že? Abyste mohli potom si zase odemknout, když se vrátíte. Jo, že haranténa se dost často mění na parchanténu v koroně, ano. Takže ukážu, co dalšího. Ano, dezinfekce, prosím vás. Pijte mi tu dezinfekci, jo. Jako opravdu to pomůže, namíchejte si to sami, udělejte si prostě, a ano, můžeme tomu říkat dezinfekce. Ano, to vám prostě pomůže. A jste nervózní, šup tam, no nevadí, děti zlobí, šup tam, nevadí, nejdou křep, nevadí. Tak to jde do Ledvinky. Další důležitá věc, sluchátka. Prosím vás, ty děti mluví furt, jo. Takže dejte si je na uši, pusťte si tam něco, abyste přežili, ale nejlepší je to bezdrátový, protože drát oni vám ho hned přetrhnou, že jo. Oni hned po něm šlápnou, hned vám po něm půjdou. Ano, máte to ulomený. A potom prosím vás nejlepší, aby ty sluchátka nebyly vidět, protože oni to vidějí. Mami, ty se na mě nesoustředíš, ty se mi vůbec nevnímáš, ty mě vůbec nevnímáš. Ano, tak. A prosím vás, tu Ledvinku zamykejte mi. Pak prostě jdete, splachujete hajzl, nakloníte se a celá Ledvinka je v hajzlu. Tak. No a prosím vás, tady mám poslední 3 vychytávky, kdyby to stejně nepomohlo. Tak prosím vás. Jo, tady vezmete izolepu a zalepíte jim držky. Teda, ale oni se některý nedají chytit. Takže jde o to, jaký máte jako typ dětí. No a jinak pro vás, jako oběžte se, no. Tak, to je všechno. To je taková veselá vsuvka. Teď si se dostanu zpátky do prezenta. Ah, ano, svým mečíkem.
Asi tam mám jako čísla, kolik zase bylo tohle sledovanost, já jsem na ty čísla takový jako uchyl. No, tak je to slabší, než u toho prvního videa. Říkám, no tak já nevím, tak já budu snad dělat nějakou influencerku. A začal jsem si říkat, že jsem in, pomlčka flu, pomlčka cerka. Nebo jak to je, in, no tak, jakože flu, jakože mám tu, no, tu rýmu. A tak. No, říkali jsme si, že jsme jako v prdeli, tak jsme říkali, musíme dělat něco nového. Takže jsme nakoupili ty blbosti, ty udělátka, začali jsme točit videa. Začala jsem prostě připravovat věci všechny online a nakopli jsme facebookovou reklamu. Nikdy jsme to nedělali, do reklamy jsme nikdy nedávali peníze. A ve chvíli, kdy jsme jako nakopli, tak to dělalo a všichni chtěli knížku a všichni chtěli hry a my s Rudlíkem na poštu a s Rudlíkem do zásilkovny. A vlastně pak jsme zjistili, že jak se všichni lekli a firmy začaly šetřit, tak první, kde to zkracovali, byla, jako zkracovali náklady, tak byla dost často reklama. A na tom Facebooku všichni zmizeli a těch pár, co tam bylo, tak ty byly vystřeleny jak rakety, že jo, my mezi nima. Takže to bylo jako dobrý, ale jinak teda knižní trh za času tady korony, to jako kamenný prodej nefungovaly, prodej knih se zastavil, do toho ještě Euromedia hodila takovou pěknou bombu, že vydali prohlášení. Tak víte co, jako je tady korona, my nikomu nedáme ani korunu, ani za vánoční prodeje, řekli prostě v březnu. Takže to bylo fajn, když autoři a mnozí malí nakladatelé žijou z toho, co dostanou za vánoční prodeje. A tak jsme zjistili, že prostě ten jedině, co funguje náš kanál, proto jsme ho nakopli. Třeba tou reklamou. No a tady už jedou koronovinky, zároveň jakoby jsme, ano, hodně se prodávalo, ale ve dny, kdy jsme nebalili, tak byl čas, tak jsme dotáhli projekt Stará krabice. Taková blbost, kdybyste tuto, to jsou samolepky a můžu vám zadarmo dát podklady grafický. Chceme to dát na starákrabice.cz, na to nemáme čas. Máme tam 7 různých nějakých typů a lepí se to, když recyklujete krabici a posíláte balíček v nějaké krabici, která už je použitá. Tak tady vysvětlení, proč to děláte, a ona říká, vždycky se nechám znovu zbalit, stará krabice nerezaví, ještě nepatřím do starého papíru a tak, jako jo, takový for. Protože nám přišlo vždycky blbý jim dát od těch bod tu krabici a tak. Zároveň jsem tady splodila novinku, velkou sadu 80 retroher, kterou jsem strašně dlouho chystala, je tam taková i knížečka 90 stránková. Nebyl na to čas a najednou na to čas byl. No a zároveň doděláváme teďkon, to je úplná novinka, hru k češtině 2.0, naší originální pro dospělácký party hru. To jsou taky ukázečky, tam se budou přikládat karty, které mám. Tady máme super prototyp v tašce, který bude mnohem dražší než spousty vyrobených krabic ve finále. Tam budou ilustrace zase od Lukáše Fibricha, Lemon Design nám zase dělá jako design, všechno je stejný, Jindra Šulcová nám pomáhá prostě tady z obrázky, teda s ochranou a tak dál. No a korona, jakože někoho jiného zabila, ale my jsme na ní reagovali a změnili jsme přístup a řekli jsme si hlavně, a to jsme psali právě Robovi, jsme měli čest být v tom prvním článku těch, jak to bylo, Robo, pomož mi. Co dělat jakoby v koroně, tak my jsme tam vlastně s Martinem říkali, že my necháváme peníze téct, že když je necháme téct my, tak zase potečou někam dál a že prostě jedeme a naopak těm všem našim, kteří pro nás dělali cokoliv, zadáváme práci, kterou jsme nechávali ležet někde bokem. A jako já jsem šla do polštářového účtu a nametla jsem prostě do toho podnikání spousty peněz, ale my jsme dotáhli třeba tuhle krabici a ono se nám to vrátilo, já jsem jich za 100, jsem jich prostě za 30 dní prodala a stojí 1700 ta krabice. Takže se to vrátilo krásně za měsíc a zase na ten polštářový účet to nakrmila. Takže neříkám, že jsem to takhle chtěla. My jsme chtěli udělat dobrou věc a nechávat to tec, že to je stejně jak krev a když krevní oběh jako se zastaví, tak je po vás. Takže jsme si řekli, že mi prostě to je naše cesta nechat prachy téct. Takže jo, a teda kromě toho jsme přeskočili milion a máme SROčko. Teď jsme zakládali, aby jsme prchali před DPHčkem. Jak já to vždycky říkám, RVHP, DHP, PPL a takový, jo, já to nenávidím ty zkratky. A teď na těch práškách vůbec už si nepamatuju. Tak máme SROčko, začala jsem školit tu, jak jsem říkala, bych chtěla mudrovat za prachy, tak školím pro neziskovku Spiralis, pro skvělý holky, protože neziskový i ziskový projekty jsou si velmi podobný v tom, že ten nápad se musí dodělat, dotáhnout do něčeho reálného. A s tím třeba těm holkám pomáhám. Nebo se sociálníma sítěma, nebo s nějakým nakopnutím, jsem takový přikopávač, nakopávač, hladič duší a tak. No, prodala jsem teda 1000 knih nakonec, dneska nemám nic, jsem na nule, s těma, jak jsem tam měla tu obrovskou hromadu a teď jsem objednala 1000 knih a byla jsem si teď koupit 2 obrovský vozejky na knihy. Třeba autorská gramotnost, že chystáme ten kurz, na to taky úplně nebyl čas. No a mediální smršť, tak ten měl mediální smršť jasně, ale já jsem byla u Lucky Václavkový na rozhovor s podbratkem, Mladý podnikatel už bez podbratku, tady s kufříčkem už jsem byla, Místní kultura, to jsme dělali rozhovor pro nějaký časopis, pak jsme se objevili v Respektu s našima hraba a u Roba v tom krásném článku.
Retrohrádky, tak se jmenuje pořád, který bude na streamu, teď ho točíme. A vlastně, ale to je moc hezký příběh, protože v koroně, oni už to chtěli dělat v koroně a takový samodomo, že to budu dělat já, stříhat já. A já jsem vlastně řekla ne a bylo hrozně dobrý to ne. Protože jsem říkala, my to nemůžeme dělat jako amatérsky. My to potřebujeme dělat profesionálně a oni nás oslovili teď, že to budeme dělat profesionálně. Jenom kvůli koroně je to v hrozným fofru, takže je to taky ADHD mod, ale myslím, že to bude hezký. A tady je takový součet toho, co jsme dělali, takže 2016 vzniklo to virální video a vznikl první produkt. Tady vznikla naše značka. Tady vznikly další tři produkty, na kterých jsme se úplně zadlužili a až jsme byli zadlužený zhruba tak nějak. Vznikl tady magazín, tady vznikla ta knížka Manželová. K tomu vyšel tady pořád, pak tady jsme kolik her, blablabla, retrohraní, vyšla moje knížka a videoportál, no a tady vidíte, že 2020, tam byly asi jenom, tam nebylo nic z toho. Já jsem tam 2020 neměla na tom slajdu, protože jsem neměla co říct, my jsme nic nezažili. A v koroně bych napsala a prodala jsem jednu gumu na roušky. No ale na konci korony musela prostě grafička rozšířit ten slajd takhle o jedno a není toho úplně málo. A to vlastně všechno se upeklo během korony. Nebo dopeklo. A to je všechno, to je poslední slide. A zase jo, to řekla Madla Čevelová, takže já nevykrádám. A je tady takhle orazítkovaná, jsme vymysleli takhle jako razítečko. Madla Čevelová, jak ona se říká, marketingová čarodějnice, říkala, že je důležitý být autentický v marketingu i ve všem jiném. A že dneska všechno je tak propojený a všude je všechno tak vidět, že když já bych tady byla, tak já jsem tady od prezentu, jde nám to hezky, v roce 2016 jsme začali jedním produktem, teď již máme pět. A pak bych někde venku, ty krásu, nám to frčí v té koroně, tak je to blbý. Prostě, a že když vlastně budete autentický všude, tak i vy se ušetříte nějaký ostudy, kdyby vás někdo nachytal na švestkách, že jak si hrajete někoho jiného. A my jsme autentický i v tom, že my lezeme prostě s naším ksichtem před kamery a chodíme mluvit, protože my jsme ta značka. U rodinný značky je to naprosto nezbytný, tam prostě se nemůžete schovat za PR-istu a tiskového mluvčího. Navíc v téhle republice dost často se tato pozice vůbec nepovede. To by bylo všechno. Tím nenarážím na hrad nebo tak. Děkuju moc.